Tak čau, vítejte po týdnu zpátky na Potítku. A dneska se podíváme, jak jsem říkal minule, na situaci v české literatuře po roce 1948. Takže doufám, že všichni víte z hodin dějepisu, co se stalo v únoru 1948. Česká komunistická strana, československá strana v čele s Klementem Gottwaldem se dostala k moci a vlastně dalších 40 let už se tady nekonaly žádné demokratické volby a vládla tady jenom komunistická strana. Což samozřejmě znamenalo, že nastal boj proti, aspoň pro spisovatele, začal boj proti ideologii a především proti nesvobodě a cenzuře. Vlastně ze dne na den byly zrušeny všechny spisovatelské organizace a spisovatelé mohli být pouze v takzvaném syndikátu českých spisovatelů, který se rychle přejmenoval prostě na svaz českých spisovatelů. Opět tohle nemusíte nutně vědět, ale lepší, když to víte, než když to nevíte. A samozřejmě z toho svazu spisovatelů řada autorů byla vyloučena. Třeba Ferdinand Peroutka. A to nebyl žádný formální akt, to, že nebyli ve svazu spisovatelů. Protože ve chvíli, kdy oni nebyli členy svazu spisovatelů, tak oni ztratili možnost psát. Jo. Museli se živit v dělnických profesích. Což samozřejmě pro řadu spisovatelů bylo dost problematické, protože to byli spisovatelé a novináři z povolání. Moc tady v tom svazu spisovatelů převzali lidi, jako byl Jan Drda, Ladislav Štol, případně nechválně proslulý Zdeněk Nejedlý. Jeho socha dodnes hyzdí moji rodnou Litomyšl. Naštěstí má tak dobře nastavené ruce, že jsme ji vždycky na střední škole strkali do ruky lahváče a cigaretu. Jak jsem říkal, první zásadní problém pro českou literaturu byl v tom, že byla aplikovaná velice tvrdá cenzura. Ty oficiální ideologové prosazovali především takzvaný socialistický realismus. Takže autoři měli psát zkrátka jenom o tom, jak budujeme ten nový šťastný komunistický svět. Tohle už jsem naznačoval ve videu o Očenáškově románu, nebo o novele Romeo a Julie a tma. Právě Očenášek, nebo třeba Řezáč, tyhle autoři psali přesně to, co po nich chtěl režim. No a protože zkrátka byla nesvoboda a cenzura, tak spisovatelům, kteří chtěli vyjádřit svůj názor, zbyly jenom, řekněme, 4 možnosti. Samozřejmě já jsem si to jenom pracovně rozdělil do 4 možností, co ty autoři mohli udělat. Nazval jsem ty skupiny za A konformismus, za B exil, za C šedá zóna, za D vězení nebo smrt. Takže pojďme si projít všechny tyhle 4, respektive 5 možností postupně. Nejsnadnější, ale taky asi nejzbabělejší způsob byl stát se konformistou. To znamená, že někteří autoři zkrátka přijali to, co od nich ta komunistická ideologie očekávala a psali tak, aby to nikomu nevadilo, aby nebylo nutné jejich tvorbu cenzurovat. Sem patří třeba Vítězslav Nezval, který zkrátka opustil ten avantgardní projekt a potom už psal básničky o Stalinovi a takové ty příšernosti, jako Zpívám zpěv míru a podobně. Můžete si to taky najít na internetu. Ovšem zároveň nechci Nezvala nějak ostrakizovat nebo hanět. Zkrátka on od mládí až do smrti věřil tomu komunistickému ideálu, takže ten konformismus v jeho případě není asi správné označení. On prostě dělal jenom to, čemu věřil. Ale do téhle skupiny můžeme zařadit třeba i mladého Milana Kunderu nebo Pavla Kohouta, což jsou sice spisovatelé, kteří potom v důsledku invaze emigrovali a stali se z nich bojovníci proti komunismu, ale tenkrát v 50. letech ještě psali poezii ve stylu Traktor na poli, orá brambory. No, strašné věci psali. Poslední, koho ještě zmíním, protože fakt nechci vyjmenovávat autory, kteří se nedokázali postavit ideologii a režimu, ale poslední, koho zmíním, bude Vilém Závada. O něm jsme si už taky povídali už dávno v souvislosti s avantgardou. Opět Vilém Závada se pohyboval tak někde na hraně, občas psal verše vyloženě budovatelské a oslavoval Rudou armádu a takovéhle věci. Občas se dostával i do poloh, když doba dovolila, kdy psal takovou nějakou lirickou osobní intimní poezii. Ale Závadu zmiňuji, protože v jeho případě to bylo takový dost tragický kompromis. Závada byl křesťan, věřící člověk a on tohle samozřejmě musel potlačit. A zajímavé je třeba, když mu v roce 82, krátce před smrtí, volali z jednoho nakladatelství a mimo jiné mu přáli brzké uzdravení, tak on je poslal dost jedrnými slovy do háje a řekl jim, ať se za něj radši modlí, že ví, že umírá. Takže vemte si, že Závada strávil víc než 30 let svého života tím, že zapíral vlastní víru v Boha, což je asi dost velký trest za ten jeho konformismus. A opět nic proti Závadovi, byl to skvělý básník a nejspíš skvělý člověk. Druhá skupina autorů zvolila exil. Samozřejmě odchod do zahraničí. Ale tady je samozřejmě problém v tom, že
Jedna věc je to, co děláme my dneska, že odjedeme na rok nebo na další dobu někam na Erasmus nebo na studia, prostě s tím, že se naučíme jazyk, vyděláme peníze a potom se vrátíme do vlasti. Jo, exil tenkrát znamenal, byl tenkrát na doživotí. A samozřejmě všichni tihle básníci, které budu jmenovat, tak měli zásadní vazbu k české zemi, k českému národu a k českému jazyku. A na každého ten exil působil trošku jinak. Aby nebylo málo dělení do skupin, vzal jsem ještě 4 další básníky, na jejich příkladu si můžeme ukázat, jak fungovala jejich tvorba v exilu. Budeme mluvit o Janu Čepovi, o Eugenu Hostovském, Ivanu Blatném a o Jiřím Voskovcovi. Začít můžeme třeba Jiřím Voskovcem, to je ten nejlepší případ. Voskovce všichni znáte, že jedna z nejdůležitějších postav osvobozeného divadla, dramatik, herec, přítel Vericha. A Voskovec odešel do Ameriky. Nejprve to měl těžké ze začátku, protože v Americe tenkrát byl ten takzvaný McCarthyismus, to znamenalo jako zásadní odpor ke všemu, co jakkoliv zavánělo komunismem. A Voskovec přišel z Československa komunistického a ve 30. letech jeho tvorba byla dost levicová, takže on byl obviněný z toho, že je propagátor komunismu, ale nakonec se z té těžké situace dostal a v USA vlastně se z něj stala relativně známá postava. Jo. Dál uváděl své hry v anglických překladech, zahrál si dokonce důležitou roli v Oscarovém filmu 12 rozněvaných mužů, jo, a tak podobně. Takže Voskovec se s tím vyrovnal velice dobře, zároveň byl neustále v korespondenčním kontaktu s přítelem Verichem. Jo, jejich korespondence vyšla, je to mnoha tisícový svazek, zajímavé počtení, i když ne moc dobře edičně zpracované, ale to už do tohohle videa nepatří. To klidně vystřihně jsem se nechal unit. Další případ by mohl být třeba Egon Hostovský. Egon Hostovský, jak možná víte, tak ten se řadí převážně k tomu psychologickému románu, případně k existencialismu. A on udělal to, že ty své zážitky z emigrace vlastně vložil do svého literárního díla. Jo, možná znáte třeba jeho prózu Cizinec hledá byt, kde se víceméně jedná o to, že nějaký evropský emigrant, nejspíš český, bloudí po New Yorku a snaží se prostě najít místo, kde by mohl žít, ale neustále ho od někud vyhazují a končí to jeho smrtí. Případně můžete znát prózu Dobročinný večírek. Opět to je próza z prostředí emigrantů v Americe. Opět ta kniha končí tragicky. Smutnější, ještě smutnější než tohle je případ katolického prozaika Jana Čepa. Ten odešel do Francie a de facto ztratil schopnost psát literaturu, protože zkrátka ztratil kontakt se svojí rodnou krajinou, která v jeho díle hrála úplně zásadní roli. On se realizoval jinak, pracoval pro rozhlas, pro Svobodnou Evropu, připravoval si pravidelné eseje rozhlasové, většinou zaměřené právě jakoby na domácí publikum československé, kde zkrátka opět vyzýval k tomu, aby bojovali, drželi se statečně. A zároveň i přesto všechno, co mu komunisti provedli Čepovi, tak v jeho korespondenci se dozvídáme, že se do smrti modlil i za ty politiky, kteří ho vlastně vyhnali z jeho rodné země a způsobili to. Zároveň Čep se oženil s dcerou jednoho taky známého francouzského spisovatele a paradoxně Čep byl jeden z nejlepších, největších mistrů géniu českého jazyka a jeho děti se ani nikdy nenaučili mluvit česky. No, asi nejtragičtější osud emigranta nám ukazuje život Ivana Blatného. Ivan Blatný, o tom jsme mluvili v předposledním videu, to byl významný člen skupiny 42. A ten opět taky utekl z republiky a ten jeho odchod byl dost silně reflektovaný v Čechách tenkrát a byla proti němu vedená hodně ostrá nenávistná kampaň. Jeden příklad za všechny. Možná víte, že otec Ivana Blatného byl expresionista, člen literární skupiny Lev Blatný. A jeden nejmenovaný autor v jedné rádoby satirické básně napsal, že otec byl lev a syn je jenom prase. Takže až takhle to schytával Blatný za svoji emigraci. A ten se s emigrací nedokázal vyrovnat vůbec a zbytek života víceméně trávil po blázencích. Martin Reiner napsal asi 2 roky zpátky román, který se jmenuje Básník. Je to román o životě Ivana Blatného. Ten román, já vůči němu mám jisté výhrady. V popisku videa najdete odkaz na můj rozhovor s Martinem Reinerem. Dneska bych se za ten rozhovor nejradši nafackoval, protože jsem se ho ptal dost drze, ale to nevadí, tam ty mé výhrady jsou shrnuté, můžete si to přečíst a zjistíte z Reinerových odpovědí třeba, jestli vlastně chcete si ten román přečíst, pokud vás zajímá Ivan Blatný. A samozřejmě ten román dostal Magnézii literu, takže rozhodně to je kvalitní kniha. Takže zatím jsme si probrali konformismus a emigraci. Další možnost byla něco, co jsem si pracovně nazval šedá zóna. On ten název se
používá normálně trošku jinak, ale nevadí. V tomhle videu určuju pravidla já. Takže šedá zóna, to byly autoři, kteří se sice nedostali do vězení a tak nějak občas mohli i něco napsat, ale zároveň nebyli konformisti, jo, nepřijali ten komunistický režim a nepřijali tu ideologii. A ten režim jim životy tak nějak znepříjemňoval, jak mohl. Jo, tohle se týká například Jaroslava Seiferta. Seifert někdy psát mohl, někdy psát nemohl, případně mohl psát třeba jenom nějakou přírodní liriku, ve které nehrozilo, že bude sdělovat nějaké skryté ideologické významy. A tohle došlo třeba tak daleko, že když dostal Seifert Nobelovu cenu, tak se o tom de facto nemluvilo v Československu. Jo, vyšla nějaká pětiřádková notická na druhé stránce novin. Kdyby dneska dostal nějaký Čech Nobelovu cenu, tak je z toho na půl roku senzace, že? Tenkrát zkrátka Seifert byl v šedé zóně, nehodil se komunistům do krámu, ale zároveň nebyl ve vězení. Podobně tak jako na hraně oficiální, neoficiální literatury se pohyboval třeba Hrabal. Zajímavý je případ prozaika a překladatele Jana Zábrany, který vlastně velkou část života musel strávit jenom v dělnických profesích, případně mohl akorát překládat, ale vlastní tvorbu nepublikoval, nesměl publikovat. Opět doporučím vám Zábranovy deníky, ta kniha se jmenuje Celý život. Má to přes 1000 stran, ale je naprosto fascinující sledovat, jak začíná to, když je Zábranovi asi 16 let a je to takový nadšený kluk, který si v těch denících rozebírá knihy, které četl. Mimochodem ty rozbory dost přesahují úroveň některých našich vysokoškolských studentů bohemistiky, bez urážky. A zároveň je to i vtipné, protože v těch 16 letech jednak teda podává geniální rozbory literatury a zároveň tam jsou pasáže, kdy se strachuje, že se mu budou ve škole smát, protože mu vyrašili na nose beďary a tak podobně. Každopádně tak kniha se jmenuje Celý život a vy tam vidíte, jak se postupně z nadšeného, talentovaného mladíka stává takový zahořklý a cynický člověk, naštvaný na celý svět kolem sebe. Ještě zmíním z té šedé zóny básníka opět katolického Ivana Slavíka. Opět velice zajímavý případ. Slavík nesměl publikovat vlastní poezii, protože to byl katolík. Ale bylo mu dovoleno aspoň to, že mohl překládat nějaké knihy, které nikomu nevadily, nikomu myšleno režimu. Případně mohl psát třeba nějaké eseje o spisovatelích 19. století, jo, a takové podobné věci. A každopádně jako Slavíkův talent opět byl naprosto zarupaný do země touhle ideologií. Protože Slavík, abych ukázal jeho genialitu, mimo jiné uměl de facto všechny jazyky, které si dokážete představit. Uměl anglicky, polsky, rusky, španělsky, německy. A co je naprostý vrchol, tak aby mohl přeložit vlastně knihy astécké poezie, tak se naučil nějakou tu řeč těch indiánů. Jenom pro tuhle jednu potřebu překladu knížky. Zajímavé u Slavíka je taky to, že jak on řešil svůj katolicismus. On pracoval jako učitel na střední škole, takže kdyby se zjistilo, že je katolík, tak by ho možná vyhodili nebo by měl problémy, tak on zkrátka si koupil auto a objížděl nedělení mše v nějakých okolních městech, aby ho v jeho městě v Hořovicích jako nikdo neviděl a nenapráskal ho, že chodí do kostela. No a poslední možnost, nedobrovolná, která tenkrát autorům, kteří nebyli konformní, zbyla, bylo buď vězení, anebo smrt. Smrt můžeme zmínit Františka Halase, který byl celý život věrný komunista, přesto nakonec Ladislav Štol především, což byl asi nejhorší komunistický ideolog, tak ten způsobil to, že Halas skončil vlastně v nemilosti režimu a jeho dílo bylo odsouzeno a Halas zkrátka zemřel jako básník, který nebyl přijímaný. Karel Taige, o něm jsme mluvili v několika videích na Potítku, opět v mládí velice věrný komunista. Taiga de facto uštvala k smrti tajná služba komunistická. Neustále ho pronásledovali, neustále mu stálo pod okny auto, ze kterého špehovali lidi. Taiga v nějakých 51 letech dostal infarkt. Extrémní případy, potom samozřejmě básník nebo surrealistický autor Záviš Kalandra. Na obrázku tady ho vidíte před Lidovým soudem. On je ten napravo. V pozadí vidíte taky Miladu Horákovou. Takže Záviš Kalandra skončil na šibenici jenom několik minut před Miladou Horákovou. No a samozřejmě řada spisovatelů skončila ve vězení. Tady asi nejvýznamnější byl vykonstruovaný proces s takzvanou zelenou internacionálou, kde samozřejmě na základě nějakých smyšlených obvinění skončili ve vězení asi 10 katolických převážně autorů. Bedřich Fučík, Kostohrys, Bochořák. Nejznámější je pak samozřejmě případ Jana Zahradníčka, na kterém si opět můžete ukázat jako naprosto zrůdnost těch 50. let. No, protože Zahradníčka, pokud to nevíte, tak
dostal vězení, asi 15 let tuším. Po 10 letech se stala tragédie, protože vlastně jeho děti, jeho manželka a jeho dvě dcery se otrávily houbami. Manželka to přežila, ale dcery umřely. A komunisti teda řekli zahradníčkovi, OK, trpěl si dost, běž domů, pustili ho na pohřeb. Nicméně dali mu takhle falešnou naději, po pohřbu ho znova sebrali a odvezli zpátky do vězení. Když zahradníčka potom pustili po amnestii v 60. roce, tak přežil ještě asi 3 měsíce a potom s naprosto zničeným zdravím taky zemřel. No a v souvislosti s tím bych to chtěl tohle video zakončit s jednou optimističtější informací týkající se nějakého velkého hrdinství autorů, od kterých bychom to možná třeba ani nečekali, protože v dubnu roku 1956 se konal druhý sjezd Svazu československých spisovatelů, kde vystoupila celá řada autorů a samozřejmě měli svázané ruce, nemohli říct nahlas, co si ve skutečnosti myslí. Ovšem výjimku tedy udělali dva velcí básníci, František Hrubín a Jaroslav Seifert. František Hrubín dost ostře kritizoval vývoj současné literatury a stejně jako Seifert nepřímo vyzval k propuštění politických vězňů, básníků, těch, o kterých jsem teďka mluvil. Samozřejmě pouze k tomu vyzval, nedošlo k tomu, ale i tohle má jako velkou roli, řekněme, etickou, no, morální. A dodnes mi zní v hlavě slova Jaroslava Seiferta, protože ty rozhovory, kdy si vysílal Český rozhlas, kdy Seifert mimo jiné řekl, cituju, smlčí-li pravdu kdokoliv jiný, může to být taktický manévr. Smlčí-li pravdu básník, lže. A zároveň ještě Seifert upozornil, opět budu citovat, drazí přátelé, ještě jednou se vás táži. Jsme opravdu jenom výrobci veršů, rytmů a metafor? Jsme opravdu jen vypravěči příběhu a nic víc? Abychom měli na mysli jen a jen otázky našeho stavu spisovatelského? No, takže Seifert zkrátka v roce 56, jen krátce po konci té úplně nejtužší éry, kdy se zkrátka popravovalo na základě vykonstruovaných procesů, tak pokud Seifert něco takového řekl, tak to od něj byla jako neskutečná osobní odvaha. Takže takhle trošku optimisticky jsem to chtěl zakončit. A abychom zůstali i příště v tomhle období, rozebereme si zase jednu knížku a bude to od Škvoreckého, román z Babělci. A ještě jedna věc, prosím vás, běžte k volbám.